Krásky, vítám vás u dnešního videa a dnešní video bude zase pracovní outfit. Dneska je to takový zase takový elegantně obyčejný. Doufám, že už se vám bude líbit kombinace kalhot a trička, protože minule se vám hrozně nelíbil. Nelíbila kombinace hnědý a šedýho svetru, já nevím, mně se to líbí. Každý má jiný vkus, mně se to prostě takhle líbí a já to tak nosím. Takže tak. A dneska já mám teda tady tohoto kvitovaný tričko, který je z HM-ka. Na tom mám takhle zase ten můj jakože křivák z Taka. Tomu tady ten náhrdelník, který je teďka můj strašně oblíbený a nosím ho skoro ke všemu. A ten je teda z New Yorku. K tomu mám teda ty hnědý kalhoty. My jsou ve skutečnosti trošku tmavší než na té kameře. Na té kameře vypadá tak nějak jako po straně. Fuj. Ve skutečnosti jsou teda hezčí. Jsou takový tmavší. Že jako vidím, že to k tomu jako jde to takový ty zelený stopky těch kytíček, ale na tom videu nevím teda jako. Jo, takže hnědý kalhoty, které jsou z Taka. A ještě mám teda normální chodinky. Ty jsou teda z Českého Krumlova z Praxí. Obchod, už nevím. A vzala jsem si ještě kruhový náušnice po dlouhé době. Říká, tak jako obnovím takový moje retro. Když letěly ještě kruhy, ale teď tak jednou si je vzít můžu, že jo? No a na nechtech mám teda lak od China Glaze, teďka nevím, v jakém odstínu to je, to nevím. A na nechtech mám lesk od Mua v odstínu Happy Hours. Tak a tohle už je teda celý outfit, já se vám oddalím. Těším se zase u dalšího videa, mějte se krásně a ahoj!